Čauky, pojďte se s náma podívat, jaké překvapení jsme si nachystali pro děti. Zaber! A dnešní mise bude jaká, Samiku, víš? Nevíš to, protože to bylo překvapení. Dneska nás čeká celý den v zábavním parku, tak se na to s náma pojďte podívat. Jsi zvědavý, jaké to bude? Jo, je tady hřiště. Vidíš hostely? Tak co, máte to dobré? Naše první cesta vedla samozřejmě hned na jídlo a bez halušek by to nemohlo být. Bracha to má taky dobré. Tak co, sami, jdem se tady podívat? Nemyslete si, že to měli zadarmo. Na konci videa vám dám sestřih, co museli zvládnout v sobotu, abychom v neděli jeli tady do toho parku. Dobře. Co jste li? Studí to? No, ale ta voda, tačko, tady je úplně ledová, že jo? Kam, sami? Tam? Tak bracha musí taky. To budeš plichanec. Dívej, to bude skok. Už jede. Teď ty se za ní nenamočil. No, a bracha už je nahoře. Super! Je to tu parádní. Linko, líbí se ti tady? Jak se ti tady líbí? Dobře. A co je tady nejlepší? A toto se mi nestaví. A toto se mi nestaví. A toto tam a tam. Aha. Jaké máš pocity, samičku, tady z toho hřiště?
vidíte, že si můžete půjčit i takové šlapací čtyřkolky. Ta loď s tímto boganem, co je v pozadí, tak není nijak spoplatněná. No a tady je ta mokrá část, co jsem vám teď ukázala. A tady vzadu, tam jak vám to ještě zajdeme natočit, tak tam je potom ta suchá část. Tam jsou samé hřiště, průlisky, atrakce bez vody. Takže tam se taky podíváme. Počkej, Stelinko. Dobrý. Zaber, zaber. Pozor, pozor, držte se. Drž se, soustřeď se. Steli. Pozor! Ti to nějak nejede. Pokud máte nějaké dotazy a něco by vás zajímalo, tak se ptejte do komentářů a my vám rádi odpovíme. Máš to dobré. Ještě tady máme povinnou zastávku na Nanuk, že? Teďka nám ještě přinese kávičku. A tak co, líbilo se vám tam? Jo. Byl to super výlet? Jo. A koukejte na moje bonbonky. Jo, Somik si koupil takové kyselé bonbonky. Ale na moje nanu. Jo, a Stelinka má Nanuk. No. A už pojedeme domů, že? A taťka už nám nese kávu. Důležité je mít cíl. A někdy i cesta je cíl. V následujících 2 minutkách uvidíte, jaký výšlep museli zvládnout děti v sobotu, aby jsme v neděli mohli jet do Yetilandu. Tak se koukejte. Až vám bude někdo tvrdit, že Javorovi je fajn, tak mu nevěřte, protože není. Tady fakt líbí. Au. Jo. Já si pohodě. No, jo, jo. To je nuda. Ty. Tak je to normálně. Vidíte je? Tak, sundej si, jestli chceš. Je to jenom trošku prudké. Stelinka nemá vůbec problém. Když už fakt nemůžu. A oni mi takhle utečou. Jsme tu. Tak co, je to dobré, Steli? Co, taťku, je to dobré? Vynikající. Klasika, že? Jste si našli hřiště?
No, my jsme chtěli jít dolů lanovkou, ale nakonec jsme si řekli, že to přece dolů zvládneme. Teďka už si říkáme, že to byla chyba a lanovkou jsme měli jet, že, Samiku? Ale už jsme skoro dole, Jo. že? Kluci nám utíkají, Stelinka nám usla, A kosí z toho hlava. trčí z toho hlava. Tak my už jsme na konci naší víkendové mise. Napište nám do komentářů, jak se vám líbila a jestli byste si taky troufli na takový víkend. V sobotu na horách a v neděli do Yetilandu. Co? Líbilo by se vám to? Pokud budete chtít, dejte nám like nebo odběr, to nám udělá radost a vám neuteče žádné další naše video. Tak jo, tak se mějte, ahoj!